Dámy a pánové, věřím, že to pro vás bylo vyčerpávající v tom dobrém slova smyslu, že jste tedy získali opravdu maximum informací, abyste třeba potom v té odpolední části, v té diskusní části měli dost informací pro to, abyste mohli pokládat kvalifikované dotazy. Samozřejmě, že nejenom dotazy, ale i námitky, protože i o tom je blízká budoucnost metropolitního plánu. Já bych poprosil referenty odboru územního rozvoje Pražského magistrátu, paní Zdeňku Sýkorovou a pana Jakuba Tomeša, aby byli tak laskavi a představili webovou aplikaci pro podávání těch připomínek. Vy budete asi prezentovat přímo z místa takhle? Tak prosím, je to na vás. Tak dobrý den, já bych vám ve zkratce chtěl říct několik informací o webové aplikaci, kterou vytvořil náš odbor pro usnadnění vyjadřování k územně plánovací dokumentaci a kterou jsme vyvíjeli vlastně směrem k projednávání metropolitního plánu. Ve svém vstupu vám řeknu nejprve několik obecných informací o této aplikaci a následně vám ukážu prostředí té aplikace s tím, že projdu proces podání připomínky. Tak, nejprve k čemu aplikace slouží. Aplikace slouží k usnadnění tvorby připomínek s možností jejich lokalizace, slouží k tvorbě formuláře s připomínkou a slouží k evidenci vámi vytvořených připomínek, jak již rozpracovaných, tak hotových. Jenom bych chtěl podotknout, že aplikace neslouží k samotnému podání. Vygenerovaný formulář je nutné podepsat a doručit pořizovateli, tedy na odbor územního rozvoje, a to v případě elektronického podpisu datovou schránkou nebo e-mailem, jinak při fyzickém podepsání papíru poštou nebo na podatelnu odboru magistrátu hlavního města Prahy. Aplikaci nalezneme na veřejné vyhlášce oznámení o společném jednání k metropolitnímu plánu. Nalezneme ji na stránkách pořizovatele, tedy odboru územního rozvoje, v menu metropolitní plán. Dále se odkaz nachází v brožurách a textech Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy a nebo zkrátka na webu pup.praha.eu/mp. A nyní přejdeme k seznámení s prostředím této aplikace. Do aplikace je nejprve nutné se zaregistrovat. Registrací splní připomínkující veškeré náležitosti podle správního řádu. Registrovat se mohou osoby jako fyzické osoby podnikající nebo jako právnické osoby. Podle toho při té registraci vyplňujete náležitosti, které vyžaduje správní řád. Po registraci je možné se již do aplikace přihlásit. Přihlašuje se pomocí e-mailu vyplňovaného při registraci. Ten e-mail je vlastně vaše unikátní, prostě unikátní adresa, prostřednictvím které se do aplikace dostanete. Po přihlášení se dostanete na úvodní obrazovku. Tady jen řeknu, co vidíte. Nahoře jsou informace o samotné aplikaci, o tom, jakým způsobem se podávají ty připomínky, respektive vyjádření k projednávané dokumentaci. Pod tím je shrnutí, k čemu se v současné době vyjadřujete. Nahoře vpravo můžete vidět menu, ve kterém naleznete nápovědu s legendami k příslušné dokumentaci. Je tam nápověda k tomu, jak aplikaci využívat, a také zde naleznete vaše připomínky a to, jak ty sestavené a odeslané, tak rozpracované. Ve spodní části máte již možnost podávat připomínku přes tlačítko Nová připomínka a nebo se předtím ještě seznámit s projednávanou dokumentací. V současné době si můžete zobrazit výkresy metropolitního plánu. Ten můžete porovnávat s leteckými snímky nebo také se současným územním plánem. Nyní přikročíme tedy k tomu, jak tvořit připomínku. Přes tlačítko Nová připomínka se dostanete na formulář, kde v horní části máte zrekapitulované vaše identifikační údaje, zrekapitulováno, k čemu se vyjadřujete. A ve spodní části již prostor pro vaše vyjádření.
jak textově, například k textové části, tak s možností lokalizace vaší připomínky. Lokalizaci můžete uskutečnit pomocí nástrojů, jako je bod, přímka, lomená, čára, polygon nebo přímo výběrem v mapě. Potom, co vytvoříte vaši připomínku, můžete vaši připomínku uložit. Přes menu se k ní potom můžete vrátit, pokud je rozpracovaná, a dokončit ji, upravit jak zákres, tak textovou podobu. A následně připomínku můžete prostřednictvím tlačítka generovat podání ukončit a vygenerovat PDF soubor pro to konkrétní podání. PDF soubor najdete na této rekapitulační stránce v horní části, stáhnete ho poklikem na dané tlačítko. Jen vám tady ještě ukážu, jak ten PDF soubor vypadá. Vygeneruje se vám takovýto formulář, kde opět máte zrekapitulováno, kdo podává připomínku. Napravo nahoře jsou identifikátory sloužící pro pořizovatele, abychom dokázali vaši připomínku identifikovat. Následně zde je textové vyjádření, které jste zapsali do formuláře, a zákres v mapě, který jste uskutečnili. Jen bych podotknul, že formulář je následně nutné podepsat buď to v PDF-ku elektronicky a poslat e-mailem či datovou schránkou na náš odbor, a nebo si PDF soubor vytisknout a doručit ho poštou nebo na podatelnu. Tak a to je ode mě vše. To za mě takhle krátké. Já myslím, že to máte, já měl napsáno, že to máte jako k prezentaci. Tak dobře, děkuju. Dámy a pánové, tím jsme ušetřili zhruba 20 minut, ale to jistě nevadí. Já myslím, že si rádi odpočinete. Jenom mi dovolte tedy poděkovat všem řečníkům v první části. Připomenout, že ta druhá část už je diskusní. Já před ní velmi bedlivě a přesně řeknu, jak to bude probíhat. Teď vás nechám odpočinout si a ve 13.45 nejpozději budeme tedy začínat. Možná o něco dříve, tak tady prosím buďte včas. Děkuju.